tady někdo, kdo má o tebe ohromný zájem, kdo hledí do tvého srdce, kdo ti chce ne něco vzít jako tento svět, ale kdo ti chce dnes něco dát. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Smazán krví Ježíše Krista, protože on trpěl za nás, on krvácel na kříži. A v tom je ta Boží láska, že nás přišel zachránit. I možná, že jsi na té nesprávné cestě, ale on ti povede na tu správnou cestu. Protože on je ta cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze něho. Přemýšlej, smrt je jenom, že tady necháš fyzické tělo, ale kam jdeš ty? Ty i ty. Kam půjdeš po smrti? Aby jsi se nemýlil, nebyl oklamán, protože Bohu se nebude nikdo vysmívat, ale každý sklidí to, co rozsévá. Jestli nevíš, že Bůh je nebo není, tak řekni, Bože, já nevím, jestli seš, já nevím, jestli jsi poslal svýho syna. Řekni mi to, dej mi to vědět, dej mi to poznat. O věčném životě, o životě na věky. Nedovedeme si to možná vůbec představit, že něco existuje bez konce. Nikdy to neskončí a bude to život. Jsi velmi vzácný. You are so precious. A milovaný. And beloved. Jseš vykoupený krví. You are redeemed by the blood of Jesus. Ježíše Krista.